Do Olomouce se vrací jedna z tradičních akcí – Exota Olomouc. Mezinárodní výstava exotického ptactva obsadí největší pavilon A výstaviště Flora a další tři menší pavilony a také palmový skleník. Na 4000 exotických a často také vzácných ptáků zde bude možné vidět od 13. do 15. října. Podle výstaviště Flora – Exota Olomouc svým rozsahem patří mezi největší akce svého druhu v celé Evropě. Naposledy se v Olomouci konala v roce 2008. Poté se letitá tradice přerušila kvůli covidové pandemii.